Na jubilejním 50. ročníku Velké ceny města Kopřivnice v Krasobruslení byla vidět velká spousta úspěchů a osobních rekordů. Představili se zde nejen ti nejlepší krasobruslaři a krasobruslařky z klubu FSC Kopřivnice, ale z celé České republiky. K vidění bylo ve dvou dnech hned 12 kategorií. Nejúspěšnější byla v kategorii žaček Eliška Kubáňová, která získala krásnou bronzovou medaili. Ve stejné kategorii se Julie Hruškovská umístila na 6. místě, Adéla Hasalová na 24. místě a Izabela Libigerová na 31. příčce. Další úspěšnou kategorií byly mladší žačky, ve kterých se Natálie Sopuchová umístila na 5. místě, Jana Navrátilová na 27. místě a za ní Žaneta Ela Kuběnová na 29. místě. V nejmladších žačkách se Anna Králíková umístila na 5. příčce, následovaná Izabelou Matušíkovou na příčce 6. a Alexandra Matušíková skončila na 29. příčce. Dále v kategorii juniorek se Zuzana Horáková umístila na 14. místě a v kategorii juniorů nový člen klubu Tadeáš Václavík dokonce zvítězil. Poslední kategorií na tomto závodě byla kategorie nováčků, kde v mladších nováčcích se Laura Velartová umístila na 5. místě a ve starších nováčcích se Nela Laky umístila na 7. místě. Ve sportovní hale Vyšší odborné školy Kopřivnice se konal již 31. ročník kopřivnické laťky, tedy soutěže ve skoku vysokém. Za každou školu se mohlo zúčastnit maximálně 5 závodníků. Závodníci na prvních 3 místech v každé kategorii obdrželi diplomy, medaili a věcnou cenu. Kategorií bylo dohromady 10, od přípravek dívek, které skákaly základní výšku od 85 cm, po dorostence, kteří měli základ na 135 cm. V kategorii přípravek žákyň zvítězila Melánie Přatková, z žáků zase Kiril Kornijev. V nejmladších žácích bral vítězství Tomáš Petrůj, v žákyních pak Zita Rakůsová. Mladší žákyně ovládla Violeta Bezděková a z chlapců Marek Hoďák. Nejvýše ze starších žákyň dolétla Sofie Varaďová a z žáků zase Adam Jalůvka. V nejstarší kategorii dorostenců zvítězil Jan Mlýnský a z dorostenkyň pak Andrea Kapicová. Na mistrovství České republiky do 19 let zaznamenala kopřivnická badmintonistka Petra Benišová obrovský úspěch, a to 3. místo ve dvouhře žen. 14. kolo Národní ligy nabídlo atraktivní duel dvou aktuálně nejlepších celků Vikings Kopřivnice s Torpédem Havířov. Po velmi vyrovnané první polovině zápasu začali havířovským florbalistům docházet síly a Vikingové si postupně vypracovali rozhodující náskok, který zaslouženě dotáhli do vítězného konce. Kopřivnická plavkyně Nela Macháčková si v Prostějově na zimním poháru České republiky 11-letého žactva ve všech svých startech zaplavala výrazné osobní rekordy, které jí zajistily umístění na 8. a na 10. místě. První poločas duelu mezi Kopřivnicí a Duklou Praha byl hodně vyrovnaný. Do šaten se šlo jen za mírného vedení Kopřivnice. Hned z počátku druhé části Dukla otočila, ale po tříbrankové sérii si zase uzmoli vedení domácí a ti už ho soupeři nepůjčili. Kopřivnice vyjela po týdnu opět na Vysočinu a bez několika důležitých opor. První dvě třetiny byly velmi vyrovnané, nicméně po nevydařené třetí třetině, kde obdrželi celkem 5 branek, odjížděli z Havlíčkova Brodu s nelichotivým výsledkem 7-3. V Karviné se uskutečnil zimní pohár České republiky 10-letého žactva. Tohoto závodu se zúčastnil pouze plavec Jaroslav Růžička, který skončil na krásném 10. místě.